11. ročník soutěže Marketér roku uspořádala česká marketingová společnost. Záštitu nad ní i letos převzal světově proslulý marketér profesor Filip Kotler. Vyhlášení výsledků proběhlo 19. května v klubu Lávka v Praze. Jednu ze zvláštních cen duhového delfína získala i regionální televize CZ. Cílem je samozřejmě poukázat na význam marketingu v naší společnosti a ocenit ty, kteří nějaké zajímavé marketingové projekty předložili a kteří dokázali to, co je v teorii marketingu důležité, také ukázat, že to má smysl i v praxi. Letos bylo do soutěže nominováno 25 marketingových projektů. Pro vítěze byly připraveny sošky křišťálových delfínů z českého skla. Hlavní cenou je velký modrý delfín v působivém designu z dílny uměleckého skláře Vladimíra Zubričana. Na oceněné i nominované čekali kromě diplomů i mnohé věcné dary od sponzorů a partnerů soutěže. Kromě hlavních cen udělila hodnotitelská komise i několik zvláštních ocenění za mimořádné aktivity a úspěšné inovativní marketingové projekty. Hlavní cenu Velkého delfína a titul Marketéra roku 2015 získal ředitel Pražské zoologické zahrady Miroslav Bobek, a to za marketingové aktivity dosahující i vysokého mezinárodního uznání. Pro mě to je veliké překvapení, to musím přiznat. Nečekal jsem, že to bude úplně ta hlavní cena, to v žádném případě. No a je to radost, veliká čest, co vám budu povídat. Je to pro mě i pro Zoo Praha důležité. Zoo Praha nepočítala, že by někdy mohla mít delfíny, tak teď máme toho modrého delfína. Zvláštní cenu růžového delfína si odnesla za komplexní marketingový projekt na podporu prodeje produktů a služeb generální ředitelka vydavatelství Burda Praha Petra Fundová. Já jsem moc ráda, já děkuju porotě, že ocenila naše aktivity, protože my máme takové aktivity jako Dny Marien, Appetit Picnic a spoustu dalších. A určitě to využijeme, protože marketing je přeci nejdůležitější. A jak řekla paní prezidentka Vysekalová, tradice a inovace. To znamená, není těžké se nahoru dostat, ale udržet se. Červeného delfína získal ředitel marketingu internetového projektu Dámy jídlo.cz Michal Finta za úspěšnou marketingovou strategii nového produktu s významným podílem na trhu. Zlatého delfína obdrželi Lenka Kroupová, brandmanažerka skupiny Heineken Česká republika, za komplexní a dlouhodobě účinnou komunikaci značky, a ředitel nadačního fondu Českého rozhlasu Přemysl Filip za úspěšnou marketingovou strategii v rámci společensky významné sbírky Světluška. Duhové delfíny si pak odnesli marketingový ředitel společnosti Solvent David Vejtruba za nový koncept maloobchodní strategie v oboru drogerie, managing partner reklamní společnosti Dago Daniel Jesenský za významné výzkumy, aktivity a vzdělávací činnost v oboru POP a POS médií a ředitelka a majitelka regionální televize CZ Eva Stejskalová za dlouhodobý úspěšný rozvoj projektu regionálního televizního vysílání. Je to úžasné a vnímám to jako ocenění celého týmu, který na regionální televizi CZ pracuje už 4 roky. Regionální televize CZ se totiž za uplynulé 4 roky vypracovala na standardní měřený televizní program, vysílající na všech platformách, na satelitu, v pozemním digitálním vysílání a v sítích kabelových a IPTV operátorů. Ve svém oboru je regionální televize CZ tímto zcela ojedinělá a výjimečná. My nemáme konkurenci, protože jsme jediná celoplošná televize, která se věnuje regionům a regionálnímu zpravodajství, což je zejména pro zadavatele reklamy, kteří chtějí cílit na regiony, zcela unikátní a je to výzva pro ně. Prezidium České marketingové společnosti udělilo také 7 malých delfínů, 10 diplomů za úspěšnou nominaci a ocenění v podobě malého delfína mladým začínajícím marketérům. Podrobné výsledky 11. ročníku soutěže Marketér roku jsou k dispozici na webových stránkách www.cms-cma.cz.